Krásný dobrý večer, dámy a pánové, vítáme vás tady opět z Karase u 7. hracího dne. Tento Ahoj, den ahoj. Je, myslím, že poslední, že? První poloviny. Je to jakoby poslední den týhle poloviny, no, ano, a přesně jako, tak. Na, hnedka jako první zápas, tady máme, myslím si, že docela jako dobrý začátek, hnedka takhle, yes. Jak, nevím, jak to říct, jako, prostě Bengals. Ale já bych to řekl, takhle bitva o tu top čtyřku. Respektive, jestli uvidíme dva týmy, nebo buď bude jeden totálně dominantní tým, který bude mít šest vinů a jednu prohru, a nebo budou dva ty, teoreticky tam můžou být ještě ty dva ty týmy, mm-hmm. Jakože si můžete všimnout, jako Sense of Air i Pogers mají 5-1, a teďka budou teda Polymorph proti Pogers, tím pádem buď se můžou srovnat, anebo Pogers budou mít pak 6-1, a hned na to bude následovat Sense of Air proti Neurotiku. Takže úplně ten stejný případ. Tím pádem teď buď bude jeden nejlepší tým, dva nejlepší týmy, a nebo budou všichni vyrovnaný a budou čtyři úplně stejně. Ty kráso. Myslíš, že to nastane? No, že ne. Hele. Hele, já upřímně asi Polymorph bych nepodceňoval proti Pogers, takže si myslím, že tam je šance. To samý s Neurotikem, taky si myslím, že mají šanci proti Sense of Air. Ale jako pořád bych, kdybych si měl vsadit, tak bych vždycky sázel jako favority, buď až už teda Sense of Air nebo Pogers, protože si myslím, že oba ty týmy vypadaly jako dominantněji než ty jejich protějšky. Každopádně není to určitě tak jasný, kdo teda vyhraje a kdo prohraje. No a potom vlastně ještě, když už jsme u toho, tak můžeme pak se kouknout i na ty čtyři bottom týmy, které taky budou mezi sebou fightit. No, ale co jsi chtěl ještě říct? Takže myslíš, že Sense of Air nemá jako těch 5-1 kvůli tomu, že jsou zatím hráli na blue side, jo? No, je to zvláštní, protože já jsem to tak bral, že ta Redsida může být v určitých situacích lepší. Kámo, já třeba teďka tu novou Redsidu úplně nenávím. OK, fair. Tyjo, nevím, my si máme statistiku, myslím, že na to nemáme statistiku, ale dala by se určitě vytvořit, která ze myslím, strany že momentálně vyhrává víc. Myslím, že na Minecraft je statistika. Jo, fajn, ale já myslím jako u nás lze. Jo, takže tak myslím, že to by se taky dalo udělat, každopádně připravíme si to do příštího splitu. Ale já nevím, za mě jako Redsida není tak blbá, protože ty dostaneš vlastně counterpick na většinu zlinek, což je za mě hrozná výhoda. Jako těch, přiznejme si, že first picky jsou asi 3-4, jako čempy, který se relativně dost first pickujou, a z toho hodně z nich skončí v banu. A potom většinou na toho určitýho čempa existuje nějaký alespoň trochu counter, který je hnedka piknutý na té červené straně, a potom vždycky vlastně modrý tým musí iniciovat, dejme tomu, ten vlastně to, co se bude hrát, a pak červený má vždycky odpověď. Proto si já no, myslím, že ta červená může být jako v hodně případech jako, prostě jednodušší. Z hlediska draftu máš pravdu. No to jo, ale já se tady jako myslím jako mapu. Že takhle, okay. Že mi ta mapa nevyhovuje. OK, fair, to se dá asi pochopit, no je takový je trošku otravný možná, jak je před tím Dragon Pitem taková obrovská zeď, že tam není jednoduchý způsob, jak se dostat třeba přímo od toho blue buffu, ale nevím, ve výsledku si myslím, že to je, že fakt jako ta změna toho riftu je v pohodě, že ten rozdíl není až tak markantní. Tak tady se asi naše cesty rozchází v tomto názoru. Já to názor bohužel nejsem, nějak si na to stále nemohu zvyknout, ale. Tak uvidíme, hele. Hele, tak jo, dobře, jestli to budeme brát, že modrá je silnější, tak v tom případě velká já šance říkám, pro Polymorph. Říkám, že modrá je silnější, ale prostě chápeš, jo? Trošičku. Okay, jo, dobře. Vždycky víš to, vždycky všichni preferovali Blue Side z nějakého důvodu, že se jim na Red Side hrálo špatně. Nevím proč, jo, na staré Red Side se mi třeba hrálo úplně stejně jak na Blue Side, to jsem nějak neřešil. Ale teďka tu novou Red Side moc jako víš co. Možná jo, ježiš, já myslím, že jenom všichni spanikařili. To lidi spanikaři kvůli tomu botu podle mě, protože no ne, ježišmarja, můžou mě genknout ze zadu, ale reálně stejně. To je úplně ten stejný případ teďka pro jak modrou, tak červenou stranu, takže I don't know. Proč to, jako proč ty lidi, co jsou na to neudělali na botu? Že mohli zavřít ten tým, co tam je? Okay, bot island. Není problém, kámo, není problém. Anglera nepotřebujeme. Nevím. Ať si jde klidně na to, že by jenom byl na topu zábava. Není problém. Čekat, tak jo. A potom teda, kromě těch dvou matchupů, teda bude mít ještě teda Sense of Stone proti, a teď to je Observant Force, který
Tedy jako oni oba ty týmy jsou taky víceméně rozdělený, jo? Jakože Observant Force a Sense of Stone jsou zrovna ty, který mají buď jeden nebo žádnej win. Takže jestli Sense of Stone neurvou tohle, tak už jako bych se bál, že už neurvou nic jiného. Takže teďka mají určitě tu největší šanci, jo? Jako oba tyhle týmy v podstatě prohrály 5x, s tím, že Sense of Stone prohráli Piship jako po 6. Observant Force teďka si přesně nepamatuju, proti komu vyhráli, ale myslím, že to byli Sense of Water nebo něco takového. Myslíš? Jo. No, každopádně... Neurotici právě. OK, že by to byly Neurotici. Nejsem si jistý. OK. No, každopádně, jako... Pro Sense of Stone, podle mě tohle je poslední šance v tomhle splitu, kdy získat win, takže doufám, že ji využijou dostatečně. Potom ještě Sense of Water a Sami Productions si tam budou vlastně hrát o to, jaký, dejme tomu, jak dobrou pozici budou mít při startu do dalšího splitu. Takže tam to bude určitě taky zajímavý. Každopádně už jsme v draftu, takže můžeme se tady kouknout, co nám teda předvedou polymorty. Klasika Kamil, no. Přepiším, že taky začnu banovat. Ne. Já jsem jenom chtěl říct, že přemýšlím, že taky začnu banovat. To je jenom, co jsem chtěl říct. To jako naprosto chápu. Já myslím, že oni jako vědí, že pokud přece jenom už tu Kamil hráli jednou nebo dvakrát, teď upřímně tady koukneme. Na supportovi v obou případech nebo i na topu? Já si myslím, že jí hráli jenom na supportovi, i jednou na topu jí hrál Ady. Dvakrát měli na supportovi, jednou byla na topu a v tom případě to jako průza, to, co? To prostě dává smysl. Yes. No, jako evidentně. Garen, další ban. Okay. A ještě by mohl přijít ten Twisted Fate nebo Tryndamere, i když Twisted Fate teďka podle mě, jak dostal ten nerf, tak už nebude třeba tolik pikovaný, ale uvidíme. Zatím takové skill, ale těžcí čempové zatím strašně. A klasika, budeme to mít i teďka pan na tu Serafín, kdy vlastně Reze asi hrála nejvíc toho čempiona, takže jí tam zbývá Hvej a Orianna, ne, blbost. Luxku hrála minule, když byl vybanovaný jak Hvej, tak Serafín. Okej, okay. To je pravda. No a mezi tím na straně Pogres Smoldrap a Kunka Niko. Takový hezký kombo by jim to vzniklo. Jako Smoldra a Niko chápu, ale Wukonga teda nechápu. Myslíš, že to je kvůli banu? Nebo to je nějaký target ban? Já si myslím, že Wukong možná teďka vystrčil růžky a možná Pogres chtějí piknout něco takového jako spíš nemobilního, něco co by třeba ten Wukong mohl teoreticky dost jako ovlivnit při tom hladě v těch teamfightech. A v podstatě to jo, Niko za mě takový standard, no. Jakože proti Niko nikdo nehrá. No to je jasný, protože proč by ses prostě, chápeš, to, že musíš počítat creepy, to ti prostě zabírá čas, za to nechceš. Rozumím, jo, přesně to je. Každopádně Polymorph zatím pikli Karmu, která momentálně je pořád v tom stavu, v jakým je. Pomalu dává stejný damage jak na midu, tak na supportovi. A to na tom supportovi, když ten damage vypadá, jak když je to midlaner, tak je celkem jako slušnej. A Pogres už teďka Honzíková Belvet, už jí hrál minimálně jednou, dvakrát možná i. A třikrát, ok, dokonce. Takže tam není žádný překvapení, jako tady, myslím, že Pogres mají relativně odhalený karty, co se týče čempionů. Nehráli jich zase jako tolik. Taky klasika, jo. Senu chceš taky hrát Starving většinou, že jo, nebo... No, já mám radši Starving, ani nebývá třeba, tak často tu Starving Senu. Nebývá. Mně se třeba líbí víc Starving Sena, ale... Jako v některých případech asi je možný, že potřebuje Sena spíš tu farmu, ať se dostane na ty itemy co nejrychlejš, protože přece jenom ten support se nedostane tak rychle na ten první item. A... Podemort už taky, vlastně Sivir taky hráli, tuším už, nebo to byl zase jiný tým, teď nevím, si to pletu asi s někým jiným. Nehráli Laughing, ok. Zdá taková se tady zase vyrojila zvláštní meta s tou Sivir, takže předpokládám, že to je jako míněný jako takový counterpick i do té ceny. A teda Zek, už takový, tohle jsou všechno, se mi zdálo teda, kromě té Sivir, což jsem si myslel, že už Polymorph tý pikli, tak Zek i Karma to už hráli minimálně jednou. Zek takovej za mě čempion, který jsem si celkem jako zapamatoval u nich. A teoreticky ho můžou hrát tím pádem i na topu, i v jungli, takže jsem zvědavý, kdo to skončí. Zek je docela dobrý čem. A i teďka v té metě. Statvený buff, stále se ho nikdo neotkl, stále broken. Takže taky nevidím důvodu nepikovat. Ban není, že jo, takže... Free.
si myslím, ale nevím, jak to bude do Velvet. Nevím. No, no, to jsem taky zvědavý. No, do té Velvet, ale se nevím, asi to je míněný, jako spíš. Jo, to je možný, no. Hmm. Ale doufám, že tam vymyslí něco proti té Velvet, protože Velvet Blade Game nebudu ti lhát. Jo. Ale jako jestli ji ukajti, ta Sivir ultimátka, ten hunt dává slušný ten movement speed a dává to i na celkem dlouho. Já si myslím, že v těch teamfightech společně ještě s Karmou můžou fakt jako dělat kolečka kolem té Velvet, zase tolik jumpu nemá. A tam bude podle mě záležet i hodně, jak na to koukám teďka na tu ahry, na té ahry, jestli bude schopná piknout, ať už teda Karmu, nebo v tomhle případě ještě Sivir. Právě pro mě ještě přijde nějaký jiný champion, který by mohl se stát potenciálním cílem pro Charm. Takže to by pak mohlo ulehčit tý Velvet, dostat se blíž a v podstatě získat, ne tak získá jeden kill, tak už se úplně Polymorph asi nebude chtít fightit. To je pravda, no. Koukám, že tady přišel mezi tím ban na TF a Vi, takže je možný, že Pogr si asi myslí, že to bude asi Zek na topu, ten tomu, že banujou Vi. A Karma support, když banovali TF a čistě z mýho hlediska, nebo si to je TF support, jakože vlastně pravda, že hráli TF a supporta. Reality, a to byly Pogres. Myslím, že to hrál Pogres. Teďka si upřímně proti... nespomínám přesně, ale... Jo, tam byly ty 4 teleporty a ty to... support, no. Myslím. Dobrý, já myslím, že tam byly ty 4 teleporty. Já si myslím, že to byla ta reality, kde byly ty 4 teleporty a ty support. Jo, že to byly Pogres. Okej, okay, okej, okay, je to možný. Jenomže já to teďka nevidím v těch našich statistikách, tak no, proto se proto o tom teďka tak jako přemýšlím. Ale jo, vidím, že tam ještě toho Twister Fate nemáme totiž zadanýho, takže jo, bylo to Pogres, okej. Na druhé straně Gragas a Zeri. Gragas se chápu, Sena a Gragas, jo, to si mě poslední přesvědčil, že to je docela dobrý kombo. A Zeri, nevím, proč. Zeri se teďka hodně hraje. Zeri je teďka no, jako hodně velký hater. Takže jo, a Sen už jo. Bo on si myslel, no ale mohla to být se na support, že jo? Jo, to je pravda, no. Pravda má chyba. Pravda, svatá pravda, pane. No a... Renekton se mi líbí, že se vrátil do mety, já jsem ho jako neměl moc rád, protože se fakt pikoval pořád, ale teďka se mi jako líbí víc, protože se pikuje fakt většinou do situací, který ho potřebujou. A většinou, co jsem jako vypozoroval, takže se pikuje hodně s tím se Smoldrem, protože v podstatě i když Renekton trochu prohrává, tak potom v tom mid-gameu je jako dostatečně silný, takže tak jako protáhne Smoldera skrz tu jako nepříjemnou chvilku. To samý asi bude platit i tady o Sivir, takže předpokládám, že to je nějaký jako plán od Polymorph tady. A Pogres naopak hodně takový, si myslím, že zatím agresivní, lehce late game, možná z té Velvet Senny bych jako vypozoroval. A Darius, OK, pro Adiho, to bude hodně nepříjemný pro Rektora, to bych nechtěl hrát tolik úplně. Tam to bude lítat ty killy. Uvidíme, hele. Jako René, to má to... taky ale dobrou early game, hele. Darius je celo travný, ale zase víš co. Jo, Renek. To o tom žádná. Ale Renek je Renek. Jako by to mělo být tak za mě, že hráč, který má větší zkušenost na tom matchupu, tak bude vyhrávat. OK, takže nestačí, mačka pravý tlačítko. Uvidíme, ale. No tak u Dariu se pravděpodobně jo. Jo, to je pravda, tam stačí asi taková bleeding, ale zase jako nějak tam má fajn healing. No to bude takový zajímavý, ale já ten se docela těším. Jak to tam bude vypadat? Na botu tam, co že jo, tam máš obě strany link game, tam asi moc nevymyslíš. Já myslím, že budou vymýšlet, protože Karma je na lince hrozně agresivní. To je pravda. A tak jako Alistar je v určitých chvílích taky může být dost dobře agresivní a to hlavně v tom momentě, kdy tam bude i Velvet, takže tam si myslím, že přijde určitě nějaká akce, že to bych se nebál, že to bude pasivní. A tento plan, ta jedna jednička bude za mě jako asi nejzajímavější. Já si říkám, jestli to není bugnutý, protože já vidím, že si Sivir má Ghosta na cooldownu. Toť otázka. Každopádně já ho vidím na cooldownu i tam dole, takže bych řekl, že Laughingovi se hold chtělo už na začátku hry letět co nejrychleji. No, určitě chtěl dřív farmit, to je pravda, chtěl být dřív na nic. Ne, asi. To je pravda. Tak to pak všechno chápu, beru zpět.
jsem říkal. No a ty jsi říkal, že... No, no dobrý. Ne, tak jako jsem si říkal, že tady dobrý, máme ten začátek, takže tady teďka už přichází Darius, no. Který zatím má level 2 advantage, přichází, ale ještě tady potom od Janetky Stone a Ignite, bude to first blood, hezky tady Janetka zahrála s rany, kterým si ho vzal, no tak paráda. To je přesně to, co se nemělo stát na týhle lince pro Dariuse, umřít jako první na tom levelu 2. To je docela unlucky, no. Pro Dariuse, jako bohužel pro něj nestihl udělat z tohoto krokouše kabelku. Stále se kabelka z něj. Uvidíme, no. Bot ty postal jako první. A jo, a Blade, okej. Blade, yes. To by mu neutek pak ten Darius, protože už teďka nemá Ghost, takže bude mít velký problém u té strany Nectonovi. To je veliká pravda. Nehraje ani Phase Rush, hraje klasický Conqueror, takže... A nejlepší hrát Ghost a Teleport na Darius, si říkám. Ghost a Teleport? No. To úplně nevím, to nejsou snad moje slova, ovšem tady ještě Honzík chtěl se podívat na toho feedlýho Žanetku, ale zároveň tady hnedka skáče in i Růženka a pravděpodobně tady přijde jeden minimálně kill, ne, je to trade jungler za to playinra, ale Ade tady bude mít určitě lepší pozici, musí nakonec Růženka flashovat pryč. Darius srovnává skóre. No. A jako koukně ty CS, to je hodně zajímavý. No ještě přerovná skóre, no. Asi mu tam moc nepomůže tomu Renektonovi. Aspoň flašky a na botu se to pere. Se napoupuje. Večkama sbírat ty duše jak šílená. Ta kontrola linky tam bude celkem klíčová za mě, takže jo. Hlavně potom, když se budou snažit jeden z týmů od Raka, tak jako je fajn mít prayo na tom botu. A nebo mít naopak nahitovanou tu enemy botlinku, aby nemohla se přidat do toho fightu. A znova Růženka na topu, Žanetka už šel do fightu, takže další kill padne pro Renektona a měli by takhle dostat dost prostoru, si myslím tady polymorph, proto aby mohli vzít i ty graby, které budou za pár sekund se spavnovat. Jakož nejedím ten timer hry úplně, takže nemůžu úplně říct. Každopádně myslím si, že to bude za těch 30 vteřin, tady vidím vlastně za jak dlouho se spavnuje Baron, takže to mi naprosto stačí. 15 minut, ještě máme chvilu času. No a my s tím Alistar tady vymýšlí brikule se mnou. Docela jako blbý, že se na late game a docela dobrou early game taky. Jo, je nepříjemná, no, je to nepříjemný čem. Zatím tam mají velký prejo na tom, na té lence, to, že si to tam zahráli hezky z toho levelu 1, tak je určitě znát, jakož teďka jsou nahitovaný a přichází i Honzí, přitom ale tady Yasuo už dost předem vlastně naletěl do Laughinga, ten tím pádem už neměl kam utíkat bez flashe a mezi tím tady zákon akce a reakce, přichází gank i na mid, no teďka na strany Polymorph, který ze stále má svůj flash, flashuje pryč a v podstatě vydařenej gang od Růženky, tím pádem teďka může jít tradenout, dejme tomu toho ty graby za draka, uvidíme, zda Honzík nebude chtít svoje voidový kamarády sebrat taky. Tak já si něco brát with Gruby, to je plac. Nejlepší věc ve hře. Jinak jako závidím ty junglery, takové bych chtěl taky solo queue, gankovatelné. Gankující teda. Nebudu ti lát. Jsou všude. No, jako mě většinou chodí jungler na bot, problém je... Uj, Růženka je tady ale sám, jajks. Menší player div, support div, Yasuo tady bude no podstatě zajišťovat svýmu týmu možná i kill. Růženka, ale tady ten má hrozný healing, přichází ještě ale unleashed power od Syndry, která tam ukončí Honzíka. Stihne to tam umlátit ten Darius? Jo, Ade to nakonec stihnul, OK, pomstil se Růžence za ten gank předchozí. No, ale ty graby teda přiletěj pro Pogers. Že ty tři nevzali ani jednoho. Ne, já myslím, že Růženka sebral prvního. To jo, mám takový pocit. Jako teďka vidím u něj ten smite, takže je možný, že to nestih, ale zdálo se mi, že tam ten jeden grab měl hrozně málo životů. Tak bych čekal, že ho vzal. Okay. Ufík, co zase tady se děje? Shadow dostává nagankováno od Yasuo, který už byl i na těch grabech a další tady, co to je, Newtonův zákon, what comes up must come down a přesně se teďka zachoval Yasuo, když šel tady na ty graby a pak přes mid a zase teďka už recallnul, dobře, nešel úplně na ten bot, ale teďka tam určitě zamíří. Tak se nám bude mít aspoň free spečka, víš co, je podbíjde, že se jistě nic stane,
Bude tam aspoň jeden kill pro Renekton a je tam ještě předtím, než spadne, ale tady Noxian Guillotine a Honzík nejspíš bude schopný tady ukončit ten kill. A chvilku jsem se bál, že to bude jedna V2 od Žanetky a že akorát sebere oba tyhle čempiony. Každopádně dobrá práce Honzíka, který tam stihnul ten damage dát včas a už nedovolit Renektonovi, aby byl ještě víc povůstěný. Každopádně je to zase další využití vlastně času Honzíkova k tomu, aby se tradenuli killy. Tyjo, hele, tady zase Yasuu přichází na ten mid, Shadow dostává headbutt powerize zpátky do ahry, ale pro tyjo, menší tady štěstěna od Shadowa, kdy mu přichází jak teda support a tak level up, který mu tam možná trošku zachránil zadek. Každopádně Růženka se snažil ještě tady Yasuho potrestat za tenhle ten gank a nakonec to úplně nepovedlo, na topu znova máme trady, Žanetka tady už myslím, že by měl vyhrávat jako minimálně do té doby, než Darius bude mít alespoň svůj první item. Myslím, že pak se to otočí, jo? No, pak bude mít podle mě Ady větší šanci jako zabít toho Renektona každopádně, ale Renekton taky bude na itemu, takže bude to těžký. Bude dřív na itemu respektive, tak. Tak to je podle toho, kdo bude mít těch kill. Ok, Žanetka, ale. Je to takové všelijaky, že? Ale zase jako nevěř Dariusovi, protože to tomu stačí málo, že jo. Půlku HP najednou na tebe skočí a nemáš HP. To určitě, taky myslím, že si Žanetka tady dává pozor, jako. Já bych třeba zkoušel tam tradeovat dál, ale Žanetka pravděpodobně ví, že ten matchup není radno pokoušet. No právě, že jo. A Yasuu zase gankuje, tentokrát svoji linku, tady ale proti Sivir je to úplně ideální, protože Sivir má jeden spell shield a Malestar má hodně crowd control spellů, nakonec to ale nestačí. Yasuu na málo hápkách, Růženka dostal charm, takže jsem mu byl zrušený ten chomp, takže to je dobrá zpráva pro Yasuu a hlavně, který tam neměl moc životu. Přičemž ale Růženka úplně odchází. A pomáhá spíš jako tak odpušovat tu linku, ať vlastně ještě. No přesně, straší to. Šípková Růženka straší na věži, kde je zavřená. Mezi tím, zdali se nemýlím. Určitě, určitě. No, první drak. Určitě si vemou toho draka, vzhledem tomu, že v podstatě teďka nahitovaný byl Huffing a Růženka, nemyslím si, že tam měl úplně šanci v kontestě teďka tu Velvet, takže fajn, no, tady je objektiv pro Honzíka, který si i veme tu svoji pasivku, respektive ultimátku a bude moct spavnovat zase svoje voidlingy, pokud se podaří puštout nějakou linku. Kámo, to je prostě nápad. Mají voidlingy a ještě voidgruby. Kámo, to je, já bych hrál normálně na topu. Jen na lince prostě, víš co, máš účko, máš šest taků, že? Máš šest voidgrubů a nemáš šanci prostě, nepůjšuješ všecko. Yep. V páté minutě si u inhibitoru. Ale nehraje se nakonec na linkách ta blbet, takže. Ne, ale. Takže často se to úplně nestane. A to neznamená, že nemůžu hrát, ne? Že jo? Tak nám tady se to snad nestane, že myslím si, že to není úplně meta věc, co by hráči zrovna tady pokoušeli. Dopádně vidějí Honzíka, jak dělá ty graby. V podstatě potřebují sebrat pokes všechny, aby dostali ty spavnující se Void Mighty. Každopádně tady mají teďka lepší kontrolu Polymorph a vlastně tady najednou oba týmy skončí teda se třema grabama, což je takovej ideál za mě, fairovej. Jo, to je pohoda. To si myslím, že je fair trade. Takže vlastně vedu jenom od draka, Polymorph, teda Pogres. V podstatě tak, ano. Tak. A uvidíme, jestli něco bylo vymyslí, ale asi ne. Pokouší se, charm ale vysnutej, ale Yasuu je tady a ten knock-up hitnul. Každopádně tady už Růženka je připravený. Spavnutý Void Mighty, tam už se snaží sýčovat tu retu. Honzík tady bude mít možná trošku potíž, protože přilítá na něj Růženka, je tu i Shadow, má Unleashed Power, ale přichází Yasuu, knock-up podle mě ve správnou chvíli, nestihl ani, jo, stihnul nakonec vyultit Shadow, ale nestačilo to, mezitím padnuli kolo Soulkill na topu, každopádně tady ten fight si pozbírají, Palimort taky, protože nebyla tady Senna a 3v2 nebyla už tak jednoduchá na zahrání.
pro Já to mám zase utekl s 10 hápkama. Má na to no, štěstí. Neutekl. No, neutekl, ale má zase utekl, že on má to má většinou štěstí. Tady tohleto. Ale já myslím, že už bys mohl vědět můj názor na tohleto. Jo, zkoušení limitů. Na životech supportů nezáleží. To je pravda. To je pravda, vlastně supporti se musí umět obětovat. Ne, asi přesně tak. Tak. A zatím úspěšně, velice se myslím, i Yasuo obětuje tady. Teďko už bylo tolik akcí, který on v podstatě jako zinicioval a dopadly dobře. Takže jeden fail tady jako se myslím, že ho úplně nezastaví. To je pravda. Uvidíme za chvíli, jak na tom bude, že bude být supportem, tak bude, jestli bude prosadit nebo proštít a ještě do toho bude být vůdko. Bude nezabitelný, bude skakrát. Víme prostě jít prostě dávat ještě víc damage, aby jo, jako... Kravičku. Bude vždycky překvapený polymort, no, přesně tak. Uj, nemáte zakzak, mazal bych to. Eclipse už je na Renektonovi, tady bych se bejt Adam trošku bál, protože Renekton nemá sice Dominus, ale i tak si myslím, že bude dávat celkem dost damage s tím, ale ne, bez Dominuse asi není šance pro něj, vzhledem tomu, že Ady svoji ultimátku má available. No, jako to nechci riskovat. Tak Darius bude mít vždycky, že jo, na něj má zase tak velký cooldown. Okay, podu nám kill na botu. Zase Yasuo, určitě tam neletěl nějak na Laughinga. Každopádně tentokrát znova bude platit životem, tady už nemá kam utíct. Nevím, jestli úplně tady Růženka nutně musel ještě dát to kvéčko, nechat tam kill, Karmě by se možná vyplatil vzhledem tomu, že ona už je skoro na itemu, ale vidím, že Zak taky nemá ještě svůj první item, takže ok, fair enough. Není item ani botu. Takže myslím si, že želatýně to taky docela dost pomůže, ten kill, double kill. Renekton už má Dominus a skáče na toho Adyho. Ady tady bude mít zase Honzíka, nevím, jestli to bude stačit. Ady mysnul to kvéčko, který by ho healilo, tak to je tragédie teďka, ale Honzík bude zase přes to svoje Ečko schopný dokončit Renektona, takže zase dobrá zpráva pro Pogres je, že ten kill nakonec padnul, špatná zpráva, že tam Honzík byl a vlastně teďka toho draka nejspíš ztratěj, je to infernál, není to jakože nic, co by bylo jen tak. Každopádně, vemu si za toho Heralda, takže ten timing taky není úplně terrible. Mm-hmm. A na botu, možná budu muset dát vykouš pozor, každopádně oni Pogres asi je mi jasný, že tady polymort půjdou pro toho draka, takže i vykouš si dá pozor. Bylo by to fajn, no, srovnal by draky, že jo, a tě tady, no to, aspoň by to tady za toho Heralda. Ale uvidíme, hele, třeba si vemo nějaký kill, koukám. Ale stále nepadne, vykouš si akorát veme soulíky. Ale Honzík už je taky na cestě, takže tady budeme určitě vidět fighty. Měli by tady být tam... polymorf v pěti, takže fight by prohrát neměli. Toho draka ještě pořád Honzík může stýlnout, takže to jsou takový dva angly, který tady já vidím. Mm-hmm. Zatím teda jako polymort moc nezouněj tu Belvet, ale ten smite nakonec přijde od Zeka, tady Yasuo dostává malinko odchyceno, ale polymort vůbec nezajímá, protože tady Růženka evidentně jako chtěl spíš zkusit na Ahry, na Senu i na tu Belvet jako vyskočit, každopádně nedoskočil a mezi tím teda Laughing aspoň vyčejsoval a vzal si ten kill na Yasuo a zároveň Ady vytradoval v podstatě ten objektiv za první věž, která padla teďka na topu. Tak ona Upám. Se to bylo ani nesnažila, co nějak jako, že tam vykrát, no prostě jenom kruhy a kolo strašila. No mě přišlo ani, že by se přiblížila k tomu drakovi. Uf, tyjo, Žanetka se nezastavuje, chce tady ještě dál a společně se svým týmem budou tady možná schopni ještě ulovit pár těch killů, nakonec umírá, ale dva killy zatím pro Polymor z týhle akcičky, Růženka dostává snare, každopádně body block od bodyguarda Grompa přichází ve správnou chvíli a Ady, 700 goldů, 700 krát, goldů za tu second tier turetu. Tyjo. To jsou dva killy. A assist. Docela jako banger, no. Darius teďka musí hvízdat. To jí okolik vede. No, to jí nevede, ale... To bude hvízdat ještě víc, tady už hvízdá i na mid, ale přichází tady i odpověď, Růženka zase ví, kde má bejt a tím pádem je schopný vytradovat alespoň Yasuo a Ady se bude snažit jít dál, protože má aktivovanou tu pasivku, tu gilotínu a tady to otáčí úplně jasně Pogres s tím, že si zeberou teďka i kill na Růžence a hezky zasky tady najetá akce v podstatě od Adyho zase, který znova z toho topu vycestoval i na mid a sebral si akorát takhle hezky dva killy. To je docela průse, no, když nechají Daruse na takové
pasivku a pak ho tam nechat lítat s můčkem. Tipe to, no, jít s tím jedním itemem, co mělo. Teď z toho koukou yes. Ronu celý tak. Takže uvidíme, ale jak to polymorfy myslí, ještě začíná docela prohrávat. Jo. Yep. A ještě jako tady polezi, Honzík i drancuje. Uvidíme. No, není. Ale byl, no, late game jsem, no, já nevím. Musím si snad tačit late game, podle mě pro progress. Progresslery si myslím, že mají lepší tu jako late game kompozici, no. spíš než polymorf. Takže už budeme asi čekat, než se spavnou oba objektivy, jak Baron, tak drak. To je pravda, co si teďka dělat? Můžeš farmit? No možná ještě. No na botu možná. Možná. Si drak, dáru se, ale nevím teda. Jo, Rensek si nepotřebuje. Akorát v podstatě k tím pushováním akorát tady Polymorph teďka jako funlujou víc a víc creepů směrem k Poggers, takže tak, jen to vůbec nevadí. Jazu tady už okay, klasicky přilítává na bot. Ani nevím, jestli to byl to flash, nebo to hexflash? Oba dva flashly, jo. Icyndra okay. A Alistara. Ale Alistara to netrápí, ten má ještě hexflash. Okej. Okay. No a okej, okay. Zase máme fight tady mezi, ale... Tyjo, mezi Reze a... Tím Žanetkou je tady celkem rozdíl. Sice oba jungleři tady jsou, ale jako myslím, že ten difference je hlavně v tom skim fightě a Žanetka je v téhle chvíli mnohem silnější než Reza, takže... Jo, pravda. I potom, co je Růženka krásně chytil, jak tady Reze, tak Honzíka, tak potom skrz ten vějíř se byl schopný hnedka Žanetka vyhýlnout a bylo to hotové. A je Darius dodozat Sivir. To si myslí něco? Jo. Kolik tady máme? Se... Chybí tady Polymorph midlaner, takže předpokládám, že by tady měli mít lepší pozici, ale hezký flash od Laughinga, dostává se do bezpečí a teď je to na Dariusovi, jestli stihne ufajtit 4v1, přijde ta gilotýna, nepřijde nakonec, ne. Nestíhá to, každopádně má tady i svůj tým a Honzík by mohl tady dočasovat, je tady jeden druhý kill, Reze si taky jde pro tu pomstu, Růženka bez životu, bez pasivky a měla by přijít tady krásný shutdown od Reza. A je. A, okay. Ještě karma. Asi se tě exekutnou, bohužel. No, 203, ale já se pokusil se exekutnout, ale ten bleed od Darius se evidentně přetrvával ještě moc dlouho na to, aby dostal execute. Přesně tak, no on. Nicméně se na za chvilku spavnou objektivy. Oba dva? A to není dobrý úplně tady pro Polymorph, jelikož oni se k ním dostanou mnohem pozdějiš než Poggers. Honzík v podstatě už cestuje z báze, Růženka se spavnuje za pár vteřin. No, stále takže to medrak. Ne, jestli to bude stíhat, každopádně nebudu předbíhat. Už spíš bych si typoval, že to zkusí stýlovat jak teda Karma, tak možná Syndra. No, Belvet si dává nebo... na čas, vzala si Grompíka. Okay. No, dává si Grompíka a Polymorci možná půjdou dát Barona. Najdou tady Adeho? Nenajdou, okay. Nenajdou ho včas, nevím, jestli tam stihnou jako na něj vletět. Uvidíme, ale. Ale ono stačí, aby tady stál. No, tak, oni tam kupují akorát čas, no, pro tu Belvet a Senu. Yep. I pádem oni si jmenou draka v klidu, že jo, a nebudou mít barona ani draka, ani barona. Tady byly hezky outmakrout Polymorph od Poggers. Zatím akorát si Poggers si takhle securely toho druhého draka. A v podstatě nic nestratili za to. To je pravda, jako nepadl ani jeden kill, takže čistý drak. Uvidíme, co tady budu dát vymýšlet kolem toho Barona. Tak Vize tam je. Vize tam je. Jo, Vize tam je. Zobou stranem. Je tam i retable Vize. Jo, myslím, že jo. No. Myslím, že tam nešálí tady moje rozmazaná trošku obrazovka. Ale myslím si, že to možná i bude ta Barona. Každopádně já myslím, že je úplně jasný, že tak zmizejí z mapy všichni hráči týmu Polymorph, tak asi se tam bude ten Baron trápit, takže pokud se mu hnedka přispěchá na pomoc. A tady přichází někdo do akce, ok, automaticky odpálen. Ale Kezo klasicky hledá ty piky, to dělá celou hru. A zase přežívá teďka s půlkou životu, mělo trošku lepší. No, ten Rensek mu docela dost naložil.
Ten Trailblazer tam dělá hodně, no, on ten movement speed jako zase, já ten item sice nemám nějak extra rád, ale je pravda, že ten movement speed jsou, je v určitých jako momentech hodně useful, takže tohle byl přesně jeden z nich. To je jenom, proč to stavím tady ten movement speed. Stavíš tohle, pak postavíš ještě Follow the Nature. Prostě. Deadmans ještě ti zbývá, že jo? No, že jo, mobilitky máš do toho. Takže pohoda. No. Tak. Nicméně, tady nevím, jak to vidím dál tu hru, ale co tady budu vymýšlet. Jako já tam koukám na ten bot, co tady vymýšlej Honzík s Rezek, to nevím, tak. Proč cestují úplně spolu, jestli mysleli, že tam nějak překvapí Syndru, ale jako v tuhle chvíli já být Syndrou, tak jako stojím pod tou věží, spíš než jako, že bych se takhle zbytečně ukazoval vepředu. Aha. Protože opravdu jako do Barona asi nechtějí jít polemorft. A pokud se tak se u něj objeví, tak vlastně Shadow bude moc naportit. Tím pádem tam ten jako problém vůbec není. No. Já si myslím, že by polymar začali barovat, tak tam to bylo. Možná ani nestíhne dojít. No tak záleží. Každopádně po tom, co teda proběhlo tohle, tak ještě máme krásný dvě minutky před tím drakem. Myslím si, že do té doby ten baron call nenastane. Mhm. Pokud nenastane nějaký fight. No, právě. Jako oba týmy se teď snaží asi dostat na ty druhý itemy všichni. Nebo vidím, že chybějí v podstatě jenom na supportech, takže hledat třetí itemy, ale to určitě do té doby nestihnou, ne? Do toho barona. Myslím, že tolik goldů ani ty wavy nedají. To je pravda. Myslím, že jedna wave je tak 100 páďo goldů, 120 něco. To je Shadow tady doopravdy šel zbytečně daleko, nevím, jestli tady ho to nebude stát, v tom případě život Reze už nalítává skrz Spirit, Rush ani nepoužívá charm, nebude ho ani muset trefovat, damage má Honzík dost, takže si tady seberou Pogrs krásně jeden kill, ale zase v podstatě museli by tady jít rovnou na Barona, což se úplně nestane, aby toho pořádně využili, je to v podstatě jenom takovej jako dobrý gold income, dobrý kill, makro, to asi tady nějak extra neovlivní, když vidíme, že teďka je takovej slabší midlane. A je, tady další odtud. Jo, počkej, to tam byl Růženka takhle in. Aha, jo, OK, tak ten fight úplně nedopadne asi tady pro Růženku dobře. Každopádně má tady i svůj tým, ta Sivir je nebezpečná s tím jejím AOV damagem, který rozdává skrz ty ricochets. Každopádně asi nebude mít dost damage na to, aby tady umlátila Honzíka. OK, bylo to velice kousmálem měla. Adyho ale taky neumlátí, což je, co se to děje, to je hrozně unlucky. Laughing tady nedostane ani jeden kill, no to ne, všichni low HP na straně Pogrs byli schopní hezky si rozdělit ten damage, aby neumřel ani jeden z nich. A velká smůla tady pro Polemort. To ten fakt vypadal jako skoro dobře na to, že to bylo 4v5. Šetři s jedním HPkem, to je tak unlucky. Skoda, no. Ale jako na to, že byli behind, tak si myslím, že docela ten damage mají, ale. Jako myslím, kdyby tam šli. Jako počkej, teď myslíš koho? Oni nejsou ani, jako nemyslím si, že jsou teďka třeba polymorph úplně extra behind. No, pro tady je tak hrozný, ale. No právě, jako v tom momentě, jako kolem tý 20. minuty, ty tři tisíce jsou jako za mě málo znatelný, pokud to nemá fakt jako jeden champion, který má o item víc než jeho protějšek. No, takže to je jako zase taková velká tragédie. Myslím si, že kdyby tam skočil hnedka s tím Zekem, tak možná i to pak vyhrával. Zase otázka, jestli bys to ještě nepohoršoval. To je ono. Víš co, kdyby tam šli se Zekem, tak jsou tam jakože aspoň... Ta Růženka nemůže udělat drive-by, Růženka. Očkar, vyčistí si tu vizi. Drive-by. Nic. Korál, já jsem mu to zrušil. A ještě tady z toho ale bude mít ten fight. Reze nalítává nakonec. In odchytává tady přesně toho, koho potřebovala, což byl Laughing. Růženka snaží se ještě letět na Yasuo, alespoň jeden kill tradenout a ne. Je to 2-0 plus ten drag. Pogrs si tady budou moci Prahy pro mě i pro Barona. Už jsou docela dost tanky, no tady starý zase opět přijížil s jedním HPčkem. A je, to vypadá hodně bledě pro Polymort, ale ještě... Žádnet Kalanman Army, třeba, jako vědí o něm. Ještě mají naději, víš co, začne podávat tak moc, ale... Ten Baron by nemusel nutně znamenat konec, to určitě ne. To ne, to určitě ne, ale snížím to hru. Docela ještě i trošku sníží šanci na výhru.
Ach, ten spell shield, já nevím, na co to tam Laughing použil, ale myslím, že to na něco použil, každopádně Nebo ten měl timing na byl charm. unlucky v tom případě. A na co? A charm možná. No právě, že ne, ten charm byl hitnutý a já teď nevím, jestli to bylo třeba tím, že Rezaneri vykástila kvěčko, pak charm, a nebo jestli to už byl nějaký Alistar spell předtím blocklej. Každopádně tady, kdyby Laughing přežil, tak si myslím, že ten fight vypadá o dost jinak. Mm-hmm. Tak to je jasný, že Laughing a Shadow jsou jedni dvě dvě, co na tam mají, že jo. Když to ztratíš, co druhý je caster, tak je to docela unlucky. Hmm. Jediná věc, co musím říct, takže ten front-to-back teamfighting je u Polymorph tý kompozice za mě takovej stabilnější. Mm-hmm. Že máš vlastně frontlinku, kterou ti tvoří hlavně Zek s Renektonem, pak máš prostě Syndru Sevier a Karmu, která to všechno supportí ze zádu. S tím, že ale Poggers mají takový dost engage pick comp, jak bych to pojmenoval, ten Alistar tam dělá fakt jako značnou práci. A milion Voidlingů tady bude mít pravděpodobně takovou menší svačinku, ten inhibitor si hnedka vemou a druhá svačinka se naskytla od to Polymorph, tady umírá Růženka nejspíš taky, protože nemá pasivku a Vykouš si bere akorát tady killing spree, double kill pro Honzíka a tato hra dopadne nakonec vítězně pro Poggers, který si zajistí minimálně top 2 příčku, ne-li top 1. Jako... Kolik tam mají těch minionů společně s těma? To je prostě ty Voidlingy a Voidgrubové, to je takovej humáč, já to tak nenávidí toho čempa. Fakt, jako co chceš proti tomu dělat, máš prostě Baron buff a ještě do toho tohleto. Ne, to jako feels bad, když se Velvet jednou rozjede, tak potom už se hrozně těžko zastavuje. Pokud nemáš čistě nějaký kite team a seš schopný se nějak obrdit proti třeba tomu Alistarovi a Ahri. Nebo Ramuse. Tak v podstatě Ramus, helaď, já jsem to párkrát hrál proti tý Velvet a... Je to jedno, jo. Ono pak v tom lightu stejně ta Velvet dá takový čoudy, že to je úplně jedno, že máš ty armory, stejně tě vymeltí společně s týmem, takže Ramus, on bohužel je stejně jako useless champion po tom, co jako vykástí svoje dvojitý Včko, tak akorát tak jako může odejít pryč. Každopádně v téhle hře ten Zek upřímně jako tank fungoval velice dobře, každopádně nebylo to dostatečný. Mm-hmm. Už jenom proto, že tam nevyšlo pár těch teamfightů, dost krát se stalo, že tam nebyl úplně follow-up na ty Zekovy engage, že tam třeba chyběla nějaká komunikace ze strany Polymorph a Poggers zase jako v tom lateu si myslím, že už si našli, nebo v tom, od toho midu do lateu si už našli trošku ten svůj zen a v podstatě byli schopní jít jenom pro ty playe, který si mohli 100% dovolit a díky tomu i získali takhle ten advantage a nakonec celou hru. No, dobře, budu s tebou souhlasit. Ale tak teď jo, když jsi to viděl ty poslední fighty, teď tam Poggers skoro neumírali, jo? Tak ty poslední jako, dva, tři. No, tak jasně, poslední dva, tři, no. Prostě Alistar, no. Bohužel, no. Alistar byl moc tanky, není nic. Nejde nic, Alistar, ne, asi ta ultimátka je busted. Jo, to je prostě to jasný, nerf Alistar. Kdy uvidíme AP Alistara třeba? Byla OP zadarmo, že jo, tu ultimátku. Třeba ho vidíš, jo, ty jsi třeba vnuku nápad, tak třeba ho příště zahrajou. Jo, tak až, a já předpokládám, že až jeden z těch týmů bude mít tolik vinů, že budou mít jasný spot, ať už to bude první spot, nebo ten poslední kvalifikační spot, tak si myslím, že prostě budou hrát i nějaký fanpiky. Tak jsem třeba na to zvědavý, na topu. Co uvidíme, ne asi. Jasně. Každopádně teďka už nás čeká, já teď zase abych to nepoplet, tak pauzička, no. Se radši kouknu, je to pauzička a potom Sense of Air proti... A teď jsem se na to nespomněl. OBFka, ne? Yes, myslím, že to jsou... Neurotici, ne OBFka. Ale Neurotici, takže Sense of Air proti Neurotiku jako další hra. A budeme hnedka zpátky.